Petra Kvitová. Oldřich Navrátil. Jaroslav Kaňa a Medvídě Polka. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jenom kontrolně, je tady pan Odvárka? Je, dobrý večer. Takže můžeme pokračovat. Tak se objevila nová nahrávka, zase za ní ABLka v podstatě, nebo Věci veřejné. My tady žijeme od nahrávky k nahrávce, tahle ta nová je zase nějaký odposlech, co říkal pan Bárta, jak má Klause obtočený kolem prstu. Mimo jiné jsem se v té diskuzi k tomu článku dočet. Víte, jak se teď říká panu prezidentovi? Wendy Parker. Co zajímavé. A myslím si, že my tady žijeme prostě od nahrávky k nahrávce. A já jsem vás chtěl upozornit, že i tady to, co se dneska děje, my tady teď nahráváme. Ale děláme to veřejně a považujeme to taky za věc veřejnou, ale jako zábavu. A pak je druhá věc, která mě ohromně zaujala, to je ta malá důchodová reforma. Já se o ní maličko zajímám, protože nebude trvat tak dlouho a mohl bych být v důchodu. Někdy mám z toho i špatný spaní. A tam je pěkný to, jak podle výroku ústavního soudu, že nemůžou mít všichni stejný důchody, že ty, co vydělávali víc, by měli mít víc, se vyřešilo typicky českou zvyšovačkou. A to se udělalo tak, že ty důchody, co jsou teďka, ty se nechají teda těm, co vydělávali víc, a ostatním se snížejí. Takže to je pěkný vyrovnání. A další pecka, s dovolením pecka, je, že věk do důchodu by mělo být 73 let. No, to není pro každýho, ale zase na druhou stranu, až umřem, bude se na co těšit.